Dostupné byty v Praze zase jednou pro všechny? Brzká realita nebo totální science fiction? To odpovíme právě v tomhle videu. Ahoj, jsem Daniel Kotula z realitní kanceláře Kotula a každý týden pro vás na tomto kanále připravujeme nová videa o zajímavých místech a věcech v Praze a jak se zorientovat na realitním trhu. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme! Po přečtení několika novinových titulků by se vám snadno mohlo zdát, že realitní trh už kolaps zažívá. Jako člověk z oboru mám k tomu ale co říct a mohu vás ujistit, že zatím tomu tak není. Média jsou od povahy věci přehnaně dramatická, aby svými šokujícími titulky přilákala divákovou pozornost. Realita je ale o něco mírnější. Byty se stále prodávají, jen to jde pomaleji a v některých lokalitách to je i za nižší ceny než na jaře letošního roku. Musím ale podotknout, že stále za vysoké částky. Z naší praxe, i co jsem řešil s dalšími kolegy, to zatím na pořádný kolaps nevypadá. Na pořadu dne jsou ale 3 reálné situace, které by kolaps způsobily, obzvláště pokud by nastaly všechny 3 naráz. V tomto videu se jim budeme věnovat podrobněji, abyste v takovém případě byli připraveni. Vysoké sazby hypoték. Kdyby zůstaly na takové úrovni několik dalších let, budeme mít problém. Nynější krize na realitním trhu ukázala, jak moc jsou ceny bytů závislé na sazbách hypoték. Jednoduše řečeno, čím níže jsou sazby hypoték, tím více jsou lidé ochotni za byt zaplatit. A platí to i naopak. Ukážeme si to na příkladu. Před rokem byla běžná výše hypotéky v Praze kolem 6 milionů korun. Měsíční splátka vás pak vyšla na 22 000 korun. Takovouto splátku hypotéky si mohl dovolit kdekdo a tak kupců bylo spousta. Dnes se ale za stejnou půjčku dostáváme na částku 36 000 korun měsíčně. To je o 14 000 korun více, tedy zásadní skok. Na takovou splátku už dnes zkrátka a dobře tolik lidí nemá, obzvlášť při dnešních cenách za energie. Zatímco dříve jsme měli na jeden byt proud zájemců, tak dnes se nám trousí a celkově je můžeme napočítat na prstech jedné ruky. Současné ceny bytů jsou nastavené, jako kdyby byl úrok hypotéky pořád jen 2% a ne současných 6%. A to je velký problém. Situace vysokých úroků trvá jen pár měsíců a realitním trhem to skutečně otřásá. Pokud budou takto vysoké úroky několik příštích let, ceny bytů se budou muset snížit o 1/3, aby se náklady na splátky vyrovnaly a trh se znovu rozhýbal. Je tady ještě jedna věc, která by pomohla, aby lidé byli schopni uplatit dlouhodobě vyšší úroky hypoték. A to jsou vyšší platy. Když se zásadněji zvýší platy, budou moci platit i vyšší splátky. S platy to ale není tak úplně jednoduché. S tím i souvisí druhá situace, která by pomohla kolapsu na realitním trhu. Mám na mysli nezaměstnanost. Je potřeba si uvědomit, že v posledních letech se nám žilo jako nikdy předtím v historii. Kdo chtěl pracovat, našel práci hned. Navýšení mzdy každý rok bylo prakticky samozřejmostí. O zaměstnance se firmy přetahovaly mezi sebou. Prostě byla dobrá doba a z této situace těžil realitní trh. Lidé se nebáli kupovat byty nebo se zadlužovat, protože si byli jistí, že na to budou mít. Co se ale stane, když firmy začnou propouštět? Budou v takové době lidi ochotní dělat zásadní finanční rozhodnutí, jako je koupě bytu? No zcela určitě ne. Ve společnosti začne převládat špatná nálada a lidé budou odkládat pořízení vlastního bydlení na neurčito. A mzdy? Ty také neporostou jako v minulosti. Pokud nebude nouze o nové zaměstnance, nebudou mít firmy důvod nějak zásadně přidávat. Maximálně budou z části kompenzovat inflaci. Pro realitní trh by to neznamenalo nic dobrého. Už tak slabá chuť kupovat by byla ještě slabší. Naopak prodávajících, kteří by museli z existenčních důvodů byt prodávat, by začalo přibývat. Třetí situace, která by mohla zamávat s cenami bytů v Praze, je pak jejich prodej ze strany zahraničních vlastníků.
Není žádným tajemstvím, že v Praze vlastní spoustu bytů Rusové. Přesné číslo nikde dohledat nejde, ale my víme, že kupovali minimálně každý 10. nově postavený byt v Praze a v některých developerských projektech dokonce koupili většinu. Pokud by se rozhodli tyto byty ve větší míře prodávat, znamenalo by to podstatný nárůst nabídky bytů. Ze své zkušenosti a od kolegů vím, že zatím prodávají jen minimálně. Třeba tady v Central Parku, který je typickým projektem, kde Rusové vlastní většinu, je aktuálně na prodej 20 bytů z celkových 500. To zatím není mnoho, i když je to mnohem více než kdy předtím. Mezinárodní situace se ale může ještě vyostřit a tak se nakonec Rusové budou muset začít zbavovat většiny toho, co tu vlastní. V Praze by se tak opakoval podobný scénář jako v Karlových Varech, kdyby obrovská nabídka bytů stlačila jejich ceny jako nikde jinde v republice. Ale ať nejsme tak negativní, rád bych dodal, že věřím, že ani jedna z těchto situací nedojde do svého úplného maxima. Jako realistické vidím to, že se postupně stanou všechny tyto 3 věci, ale jen částečně. Neočekávám proto nějaký katastrofický scénář, ale ceny bytů v Praze rozhodně v nějaké míře poklesnou. Všechno zlý je nakonec k něčemu dobrý, a tedy pořídit si vlastní bydlení za lepší ceny rozhodně patří k těm lepším věcem. A jak to vnímáte vy? Existují podle vás další situace, které by otřásly realitním trhem? Napište mi je do komentářů. No a jestli teď místo čekání na lepší ceny chcete raději tipy na to, kde si nějakou nemovitost koupit v lokalitě s největším potenciálem, určitě se mrkněte na naše video, kde jsme představili právě 3 takové pražské čtvrti. Tak ať tuhle šanci nepromarníte. Do budoucna to budou jedny z nejlepších adres v celé Praze. Na tomto kanále pro vás každý týden připravujeme nové video o životě v Praze a jak si ho co nejvíc užít. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme a těšíme se příště na viděnou.